Ahoj, ahoj, já jsem Dežo. No, a dneska se nepodíváme na tak úplně veselý video, ale v dnešním videu se podíváme na problém, který třeba jako já jsem v posledních dvou týdnech, jsem to jako třikrát objevil na publiku, a to je podvádění při to, při kampaněvých misích. Teďka bude úplně vlastně jedno, co já v té týře zahraju, ale podíváme se malinko to, malinko někde jinde. Takže necháme tady moji pademku pademkou. No a sledujte tuhle tu chatu. Já to se pustím. Tato četa hraje dost podivně. Teď teda to, teď teda mě tam bude někdo střílet. No a tamhle už najíždí Kranwagen. A tady kluci s E5, T57 Hevinou a 140. Tak zatím stojí v těch jako pokínkách. No, vypadá to nějak jako extra podezřelé, ale ani nestřílí. A vidíte, že. Ani nestřílí. No a. Teďka už střílet začali. Začali střílet do Kranvágna, který je v haldownu. A je docela jako podezřelý. Samozřejmě, Kranvágn v Haldaunu je stále plný. A můžeme se podívat, kam střílejí. Hmm do věže. To je ale náhoda, že mu střílej přesně do věže. Další rána do věže. Další rána do věže, ani která jako... Kluci si myslí, že to, že pravděpodobně Kranwagen se do věže dá probít, nebo oni to samozřejmě nemyslí, že se dá do věže probít. Oni to, oni moc dobře vědí, že se do věže probít nedá a to je právě to, o co se jako snaží. No a vidíte, Další rána. Další rána. Takže tady vidíte, jak tam krásně gnovina naskakuje to. Naskakuje damage. No a kluci tady stojí ve svých vokinkách. Dá si do toho krana. A já jsem si to ani nevšiml. Já jsem prostě tu hru hrál tam. S to pademkou, moc mi tam nešlo. A vidíte. Oni dál tady střílí. Ta 57 hevina se ještě nechává jako rozstřílet. Aby měl ten kranvágen i nějakou damage. Já ja, teď vidíte, že samozřejmě kranvágen ho nechal být, když už byl one shot, ale jim to tady zkazilo. No a kranvágen teda odjíždí. Vidíte, že tyhle tyto, že tyhle ty dva kluci nevím, jestli to, jestli to dokonce možná jako ani nehraje jako jeden hráč, protože ta soustředka se ani jako nehejbe, takže možná jestli to dokonce neovládá jako jeden člověk, tyhle ty dva účty nebo to. No a Kravagan se přesunul na kole, tam mě za chvilku zabije. No a vidíte, že kluci nedělají nic, protože teď vlastně Kramagan odjel někam pryč, takže je tam úplně nepotřebuje. No a teďka já jsem chcípnul to, já jsem chcípnul na toho krana právě a podíváme se, co se bude dál jako dít. Já si myslím, že, se to, že teďka už ani nebudu muset mít tu. Tak, podívejte, E5, samozřejmě bůčkem. No a kantarána tak asi mohla jako letět, jo? To. No, teďka jsem to už asi nepodívám, když jsem mrtvej, že se mi vypla ten mod na tu kameru. Takže... EKIL tady umírá, no ale... E5 se 140 tam ještě jdou zachránit, jo? Tady vidíte, E5 samozřejmě stojí bokem, aby Kramag nahoru nedingnul. Tak. A 140 -ka... kam bude střílet? Kam si jako myslíte, že 140 bude střílet? bude mu to tam pálit do té věže jednu po druhý. Jo, takže já jsem to, já jsem tady už mě v tuto tu chvíli, protože už jsem byl mrtvý, jak jsem to mohl sledovat, takže mě bylo to, takže mě bylo jasný, co tady děje. Uděláme si ještě tady Artina, bude mít svůj chvilku slávy. Jo, tady zachrání zítka a ono to samozřejmě z botočky pošle a splaším ho do děla. No a teďka já jsem ještě přesně nevěděl, co se v týře dělo, jo, protože jsem stál někde s tou pademkou a já jsem se tu hru hrát a ta hra skončila 11.15. Podíváme se teďka schválně na ty výsledky. Tak, tady už nás nebude zajímat ta první tabulka, ale tady druhá tabulka. Vidíte, že naše četa jedna záhadně, nikdo z nich neprobil ani ránu a všichni mají krásnou nulinku. No a jejich Kranwagen má 8320 na Dingano. Proč asi? Protože mu stříleli do věže. Jo, já jsem to čekoval, je to, to je to ten Kranwagen. Nikdo jiný tady neměl nic takového ocinkaného, takže ano, jsou to anonymizéry, já vám pak ukážu i skutečný niky. Takže si myslím, že si to minimálně tenhle ten hráč, já nevím, to jsou asi nějaký koupené účty, ty mají taky anonymizéry, že to jako zaslouží. Aby byl takhle zveřejněný. Jo, protože teď si reálně nevím, tady, že ta hra se prohrála o 5000 HPček. Vemte si, že tyhle ty týpci by něco v týře dělali a každý by nastřílel, dejme tomu, 2000. A ta hra se mohla v pohodě vyhrát. Jo? Takže prostě vy se tady snažíte jako idiot a kvůli tomu, že prostě tenhle, řeknu to s proměnutím, kretén, si tady zaplatil nějaký tři prostě opičáky, co to, to, co to s ním budou hrát, nebo si prostě tři nějaký účty, které na to berigovat. Tak kvůli tomu náš tým vlastně prohrál. Jo, já jsem se tady prostě snažil, ale bylo to úplně k ničemu, protože my jsme vlastně hráli ve 12. Jo, my jsme, my jsme měli vlastně tyhle ty tanky hráli a tyhle ty tady byly jenom proto, aby se nechali sfarmit od toho Granwagna na jich. Jo, mně to je celkem jedno, když někdo někomu zaplatí a aby mu to prostě vyjezdil, protože na to nemá, OK, stejně s tím tankem jako nezahraje nic, nebo nezahraje nic, prostě bude mít 260 nebo RK, já nevím, na co to rigovali a stejně protože je špatný hráč, tak s tím nebude mít nějaké extra staty a prostě ani to, že máte Erko a když máte jako 800 venka, tak si myslím, že vám to úplně nepomůže k tomu, abyste měli prostě 3000 výhry s Erkem pravidelně. To jako ne, jo, budete mít prostě 1500, na Kongu máte, já nevím, 1200, no tak budete mít 1500 na Erku, to bude super výsledek. Jo, ale tady prostě jde o princip, že to jako strašně kurví tu hru, já jsem to psal samozřejmě na podporu, takže možná až tohle video bude vycházet, tak už to, tak už to uvidíte. No a podíváme se to a podíváme se ještě na jednu takovou věc, která určitě jako dokazuje, že tyhle ty hráči používali tyhle ty, ty nebo že tyhle ty hráči jako rigovali, protože tohle to si myslím, že jako nic, nic, nějaký větší důkaz už být ani nemůže. No a tady to máme, tohle jsou ty tři hráči, který tam stáli v týčetě 1 a stříleli Kranovágnovi do věže. Jo, tady vidíte, jaký oni mají průměrný winrate. Okolo 20%. Jo? Což znamená, že pokud vy tyhle ty týpky dostanete do týmu a proti nim bude pravděpodobně ten kranvágner, nebo možná oni pokud tam toho kranvágnera proti sobě jako nechytnou, tak to rovnou lívnou tu hru nebo něco takového, Protože jim to je úplně jedno, tak prostě vy máte šanci na vítězství 20%, jo, protože hrajete prostě 12 proti 15, jo, pokud prostě máte lepší tým, tak i tak je možný asi proti tomu jejich týmu vyhrát, ale moc to tak jako nevypadá, jo. A teď jako je strašně frustrující, že i když to samozřejmě nevíte, když tam do té bitvy skočíte, jo, ale že máte šanci na vítězství 20% od začátku hry. Jo, jenom protože prostě hrajete ve 12. No a tady se podíváme na pana si Sumana, to je ten člověk, co hrál v tom Kranvágnovi. 912 VNK, takže pořádný rajčák. No a podíváme se, že za posledních 7 dní, záhadně, když má recent 1500, tak najednou má 2600, to je docela zajímavý. A ta hra byla, myslím, 20. 28 potkal, takže tady vidíte, že mezi 19. a 21. Ten recent letěl nahoru jako blázen to jeho venko, jo? Tadyhle se podíváme, schválně. Kranwagen 2700, měl tam ještě lepší, za to co jsem se nedávno koukal, teďka s ním asi hrál dál, protože s ním hraje jako kreten, tak to zase jako zkazil, ale měl tam okolo 3000, jo? A já si nemyslím, že tenhle ten hráč, co má 900 VNK, je schopný na Kranovi udržet 3000, jo? Teďka tam má 2700, Ja, víte, že na ostatních desítkových tancích má zhruba tak těch jako... no, Tady ten CSM má teda 770, ale má třeba okolo těch 16 set. Jo, ale rozhodně to, ale rozhodně tady, dobře, 2150 za 13 her s pročetem. OK, dobře, je schopný dát více jak 2000, když se extrémně snaží. Možná to taky rigoval, to teda nevím. Je to, je to taky možnost, že rigoval i s tím pročetem, ale to teda nemám potvrzený, Jo, Takže tady vidíte, jak ta hra dopadla a proč vlastně tak dopadla. A já si myslím, že tohle by prostě Wargaming měl trestat. Jo, když to prostě někdo někomu vyjede, OK, co vás jakoby na to může strát, jako v bitvě prostě na účtu nějakého dementa, bude nějaká fialka. OK, takže pokud máte VNka, který já jako nemám, ten moc zažený, tak vám to může být stejně jako jedno, protože... Jako, co, co se tím pomůžete? Nebo prostě proti vám bude hrát lepší hráč, než který by tam ve skutečnosti asi měl být podle toho podle toho, toho, podle, toho venka, co bude mít. Ale když nemáte ty venka, jako já, tak je to fakt jako jedno. Jo? Pokud je máte, tak to můžete třeba podcenit. Jo? Ale nikomu, nikomu to nekazí hru. Ta fialka se bude snažit, když ho budete mít vy v týmu, tak prostě vás jako potahá. A pokud bude proti vám, tak jako je to silný soupeř. Jo? Ale nikomu to reálně nevadí. To samé jako výžení nějaký jako to čífů prostě na kampani. Je mi to úplně jedno, když to někdo ty peníze chce dát, jeho volba, prostě to, ale nějak extra mi to nevadí. Ale tohle to mi fakt jako vadí, protože když se podíváte, tak jako oni tyhle ty účty mají 600 her za posledních 30 dní, a vidíte, že jsou fakt jako používaný k tomuhle. Takže teď si děláte, že 600 her za posledních, to, za posledních 30 dní, to ani nevíme jako kolik to, kolik těch her jako s takovým levenkem bylo předtím, tak, nebo s venkem že jo, tak to, tak kolik bylo jako zrigovaných her. Jo, že prostě oni 600 her tak jen se jako prodali a bude to pro ně pokračovat. Takže já si myslím, že Vargy by měl takovýhle účty zabanovat a to jako co nejdřív. Protože si myslím, že to, že fakt tyhle ty účty v té hře nemají co dělat, jako tyhle ty tři účty dát jim rovnou permu, protože vidíte, že jsou jenom k tomu, aby pomáhali podvádět právě s nějakýma misema, a tyhle ty účty, nebo co se zjistí, že rigovali, první, co bych udělal, tak dal bych jim na 7 dní ban a no jako říct jim, že tohle je poslední varování. Jakmile se zjistí, že to udělali po druhý, zablokovat jim kampaně se. Jo, prostě zablokovat jim je na tom účtu a oni to, co si vyjeli, tak si vyjeli. Že bych i přemýšlel jako sebrat jim ten tank, ale to bylo asi složitý, ale zablokovat jim ty kampaňové mise, že už nebudou je moc splnit, jo, nikdy na tom účtu už nebudou moc splnit kampaňový mise. Jo, tak jim tam ukáže nějaký zámeček, nebo budou chtít kliknout na kampaňový mise, tak jim to prostě nepůjde, nepůjdou jim pustit žádný další mise, protože prostě podváděli a nezaslouží si ten tank mít v garáži. Jo, fakt si myslím, že mě jedno, jestli ten tank jako někdo má nebo ne, ale jde mi tady o princip toho, aby se tohle to nedělo, protože to fakt strašně kurví tu hru. Já omluvám se za trošku nejsprostší slovím, který jsem používal, ale já fakt jsem z tohohle mega na protože když vy se snažíte něco hrát a hráči, jako je tady vole pan Sisuman, který prostě hraje úplný hovno, měl by prostě radši, než tady začne rigovat nějaký mise na 260, já nevím, jestli 55 má. No, on možná rigoval mise na 50, možná rigoval mise na koncepta, já nevím. Ale to, ale měl by se prostě začít jako spíš to, nebo možná si jenom chtěl hodně staty, možná ani nerigoval nějaký mise, prostě jenom to, jenom si chtěl to, si chtěl zlepšit staty, já nevím. To by se prostě měl spíš radši snažit, aby tu hru hrál o něco líp. No nic, tohle bude pro dnešní video všechno. Hmm, napište mi do komentářů, co si o tom myslíte, jestli to podle třeba vás je v pohodě, nebo jako není, že ty mise jsou moc těžké a jinak se splnit nedají. Já jsem je všechny splnil, nebo všechny ne, ale splnil jsem je tak, abych měl lehk 260, tak Erko. A takže si myslím, že se splnit v pohodě daj. Jenom to chce prostě mít čas, nějakou techniku v garáži a nervy. No nic, mějte se a snad se uvidíme u nějakého dalšího, trošičku snad pozitivnějšího videa. Čus, čus.